Nanotechnologie mají bezesporu velkou budoucnost. O bezpečnost jejich použití se stará tým doktora Topinky z Ústavu experimentální medicíny Akademie věd. Naše oddělení genetické toxikologie a nanotoxikologie se historicky zabývá vlastně znečištěním ovzduší v České republice, ale i v mezinárodních projektech máme různé aktivity. A tímto způsobem jsme se vlastně dostali k bezpečnosti nanotechnologií zhruba tak od toho roku 2012, kdy se snažíme získat relevantní výsledky z hlediska možného působení nanočástic na lidské zdraví, což je velice podstatné, protože ten rozvoj těch nanotechnologií je tak prudký, že vlastně ty možné nežádoucí účinky a jejich studium trošku zaostává za vlastním využíváním nanotechnologií. V prvé řadě je potřeba říci, že těch nanomateriálů je tolik, že solidní prozkoumání jejich toxicity je skoro nemožný úkol, ale je možné identifikovat některé jejich vlastnosti, které jsou pro tu toxicitu určující. Čili my se snažíme o tento přístup zejména. To znamená, že nejprve ty částice podrobně fyzikálně chemicky charakterizujeme a pak studujeme různé typy toxicity a pak se snažíme nalézt vztah mezi tou toxicitou a těmi fyzikálně chemickými vlastnostmi těch částic. Oddělení doktora Topinky se hlavně zabývá genetickou toxikologií, jejím působením na genetický materiál a důsledky, které má na lidské zdraví. Tak my máme to štěstí, že jsme vytvořili velkou vědeckou infrastrukturu s Ústavem fyzikální chemie a s dalšími pracovišti Akademie věd a vysokých škol, které se zabývají vlastními nanotechnologiemi. A my jsme to pracoviště, které tam zajišťuje vlastně to studium té bezpečnosti a toxicity těch materiálů, který oni vyvíjejí, ale nejen to, my vlastně sloužíme jako infrastruktura i pro průmyslové podniky a další vědecká pracoviště, pokud mají zájem ty svoje nanomateriály, které vyvíjejí, otestovat. Jedním z posledních evropských projektů, na kterém se pracoviště podílelo, byl takzvaný nanorek. Zúčastněny byly všechny země Evropské unie, které se snažily najít obecnou legislativu pro nanomateriály.